vyvedl jak výstřel. Aurora. Znělku ještě nemáme. Nemáte vy, nemáte znělku? Tak dobré odpoledne, vážení nepřítomní diváci, a vítám k dalšímu dílu Hovoru ze Šalouna. A mám tady Jaroslava Brabce pro vás. Jaroslav je fotograf, filmař a velký milovník umění. A já se ho chci zeptat, co ho k tomu vedlo, a za B, co ho jako u toho drží. Ale než se k tomu dostaneme, tak začneme 5 minutami nebo 4 minutami z filmu, který Jaroslav natočil o mně před 2 nebo 3 lety, před 3 lety, a který si můžete zhlédnout jako v celé délce někde na portálu České televize. V lednu 1980 všiml jsem si tady toho stromu, který tehdy byl malej stromeček. Jedna větev byla úplně ulomená, visela prostě takhle dolů smutně. Zbytek stál, se mi najednou jako objevilo v hlavě, tak já jsem šel domů, vzbudil jsem svoji dívku tehdy. Vzali jsme žebřík, vypravili jsme se sem, možná ve 4 nebo 5 ráno. A vozobali jsme všechny ty listy z té zdravé části toho stromu a nechali ty listy na té umírající části. Pak jsem udělal fotku, no a tím to jako skončilo. A strom. Vznikla z toho věc, která z těch mnoha věcí, které jsem dělal tehdy a dokumentoval tehdy, má do dneška pro mě jako dost nějakou platnost. Jo? Možná je to něco, co jako získalo na symbolismu, protože v pozadí té fotky vidíš Pražský hrad, že jo? To bylo vyfocené někde z nějakého takovéhohle úhlu. Aspoň mezi lidma, se kterýma já jsem se stotožňoval. Že nějak je zapotřebí něco dělat, přesně proto, že si každý myslí, nebo myslel, že se jako nic dělat nedalo, jak se tehdy říkalo. Nedá se nic dělat. To umění má význam, který je daleko širší, než jenom demonstrovat, že je něco možného. Ale pro nás pravděpodobně to byla tehdy jako ta nejdůležitější věc, prostě jako ukázat nebo přesvědčit sebe samotný, že je něco možný dělat. Tady já jsem strávil svoje mládí. A já jsem bydlíval ve 4. patře s výhledem tamhle na tu stranu. A když se jako koukneš, tak tady ta škola má, víš, dobrou terasu a tam všechny ty jako pěkný studentky se slunily v létě. Takže já ze svého balkonu jsem měl na ně dobrý výhled. Tak tamhle to je můj balkon na tom nejvyšším patře. Se podívej na ten krásný výhled na terasu. Proč jsem vlastně migroval? Proto... To bylo něco, pro co já jsem se rozhodl, co jsem jako aktivně, jako si musel za to jako něco vytrpět a tak dál. Ale bylo to jako aktivní rozhodnutí, že to rozhodnutí v sobě obsahovalo to, že toho nikdy litovat nebude, ať se stane, co chce. Jo. Že sedět ve Slávii každý den a nadávat na komunisty. Že jo, jako na zbytek života mě připadalo, že se mi to moc nechtělo, jo, že prostě jako se asi dá jako udělat něco zajímavější. Ne, že se tady toho spousta změnilo, v mém životě se toho tolik změnilo, že já jako se cítím daleko víc doma, tam, kde žiju. Domov je něco, co si vytvoříš, jo. Něco, co je tam, kde seš, a ne jako něco, kam se vracíš. V tom smyslu to se mnou moc nedělá.
Já jsem studoval grafický design nebo typografii u pana profesora Weidlicha na Umprunce. A předtím jsem byl na grafické škole v Helichově, kde jsem něco podobného dělal. Tam mě učila Klára Islerová. No, tak tady se nic nezměnilo za všechny ty léta. No. Podívej tady. Na to nikdo nešáh 40 let, ale pojď se podívat tady. Úžasný. Tak tohle stále se teď pokusím s ním něco udělat. Podívej, 40 let prachu. Já jsem původně, ještě než jsem šel na grafickou, jsem se učil v tiskárně. Takže od jako samotného začátku mého pracovního života, já jsem vždycky měl kolem sebe tuhle tu technologii. Tak jako já doufám, že se mi podaří jako něco z toho jako získat, něco s tím udělat dneska. Tolik úvodem. A první je, já jsem zvolil tenhle ten začátek jako ukázku tvého filmu a z části proto, že tam mluvím o tom, o dobách, kdy se, jak se říkalo, nedalo nic dělat. Což najednou mně přišlo, rezonuje s těmito časy, s přítomností, kdy se taky mnoho nedá dělat. My tu sedíme v sochařském ateliéru, kde by studenti měli něco tvořit, ale nedá se nic dělat, máme všichni domácí vězení. A mě by zajímalo, jestli my jsme ta samá generace, ty si ty doby zažil taky, kdy se takzvaně nedalo nic dělat. Jako, jak jsi k tomu přistupoval ty, co jsi dělal jako na začátku své kariéry, po studiích a tak dál. No, já bych asi měl teda ty tři diváky, jsou tři? Tři? Dobrý den, já vás zdravím, všechny tři. Jsem moc rád, že skvělý skokový nárůst o dalších 100%, skvěle. Je to jako koronavirus. Trošku tady počítáme a vlastně děláme blbosti tím, že to počítáme. No, nicméně, když já jsem začal chodit na FAMU, tak to byl asi začátek našeho setkávání, protože jsme sedávali, studovali jsme tenkrát teda spíš ve Slávii, která tenkrát byla jako docela příjemné místo. A seděli jsme u takového stolu, který byl několik metrů od toho stolu památného s Malichem a Kolářem a já nevím, kde asi byl. Památný stůl, který byl teda jinak hlídaný docela dobře jako příslušníkama, který teď nějak jako úplně vymizeli. A oni teda budou jiný asi. A vlastně tam jsem se postupně, jako když jsem chodil na FAMU, jsem se postupně dostával teda do takového zvláštního společenství výtvarných umělců, protože sám jsem původně chtěl malovat a protože mě kdesi na nějaký střední škole při přijímačkách řekli, že teda malovat neumím, tak jsem jaksi rezignoval a po vyučení elektromontérem jsem začal fotit a najednou jsem se dostal k tomu, že jsem udělal přijímačky na FAMU. No a shodou okolností jsem se dostal přes Josku Skalníka, který zase byl v divadle v Činoherním klubu u mý bývalý ženy. A Joska Skalník byl v takové organizaci, která se jmenovala Jazzová sekce. A já jsem do té jazzové sekce vstoupil a Jazzová sekce vydávala různý materiály, které se týkali všech možných oblastí teda kultury, ať to bylo, já nevím co, hudba, ale především výtvarné umění, nebo teda muzika samozřejmě jako taková, nejen teda jazz, ale především Big Bosch. A já jsem se najednou dostal do takového projektu, který začal asi 8 sešitama, který se jmenovaly Situace. Myslím, že já jsem dělal fotky těch umělců, byly to vlastně, jazzová sekce vydávala interní materiál pro svý členy, který nikdo jiný si jako vlastně koupit nemohl, jenom teda její členové, a byla to taková jako úžasná aktivita, protože v té době samozřejmě vidět jako nějakého výtvarného umělce živýho, znamenalo to v podstatě k němu zajít do ateliéru, protože normálně se to moc nedalo, jejich práce těch lidí, kteří nás zajímali, nebo mě zajímali, nebo nás zajímali, můžu říkat, tak vlastně se vidět nedali v galeriích, protože tak si to nešlo, že? Nebyli tu umělci, kteří byli žádaný tenkrát.
A takže já jsem se dostal nejdřív do těch situací, což byly takový monotematický, takový jako monografie, miniaturní. No a potom vznikla velká akce a to byl takový katalog výtvarných umělců, který se říkalo Šedá cihla, protože to byl katalog, který opravdu vypadal jako taková šedá cihla. Měl šedý desky, byl asi 3 cm tlustý a byl tam opravdu jako krásný průřez lidma, který něco doopravdy dělali a jinak nebylo možné teda tu jejich práci spatřit. No a já jsem přes toho Josku Skalníka se dostal k několika umělcům, pak najednou jsem zjistil, že jsem asi do té knížky, ne, nefotil jsem to samozřejmě sám, bylo nás víc, ale fotil jsem asi 20 teda těch lidí. Protože mě vždycky zajímaly o ty osobnosti přes umění. Nejdřív mě muselo zajímat teda to, co dělají, a pak teprve teda ty jejich ksichty. A takže jsem po nich různě chodil a bylo to zajímavé v tom, že musel jsem být vždycky představený, protože většinou v tu dobu, když chodil nějaký fotograf po ateliérech, tak se počítalo s tím, že je to fízl. Což teda taky pak se zjistilo, že nikoliv teda já, ale jaksi jiný člověk, který tohle to dělal, tak opravdu teda byl organizovaný ještě někde jinde. A vlastně jsem se dostal tady k těm lidem a postupně to narůstalo, takže já jsem přes tu moji jako odvěkou lásku k výtvarnému umění, tak jsem najednou zjistil, že mě to baví mnohem více, že mě strašně baví se s těma umělcema bavit a vzniklo z toho v mnoha případech teda přátelství, které trvalo strašně moc let, jako let, kdybych řekl, až téměř do smrti jejich, zatím teda ještě nemí, ale takže jsem ty lidi fotil jako v průběhu třeba 40 let, takže můžu říct, že jak si opravdu mezi ty intimní přátelé patřila Adriana Šimotová, Kolíbal, Boštík, Karel Malich, Greg Jména, který tady v této oblasti teda jako opravdu něco znamenali. A já bych se s dovolením, jestli moc kecám dlouho, jo, vrátil k tomu, co si začal tak jako lehce nakousávat teda na začátku, a to si řekl jako takový termín marná práce, jo, nebo jednak myslím, že to byl název té výstavy, že jo, marná práce. Ale já trošku mám pocit, že skoro to platí od téhletý době, jo? Že tenkrát ty lidi v tom slova smyslu tvořili, protože věděli, že musí a že nic jiného v podstatě nemají k dispozici. Že redukce těch podmínek, za jakých se to odehrávalo, byla tak obrovská, to prezentování jejich práce bylo tak minimální, že vydrželi jenom ty nejsilnější, nejstatečnější a ty, kteří doopravdy něco chtěli říct. Jo. A já asi tamhle skočím po mých dětech, kteří tady dělají bordel. A holky, nechte toho, nebo opravdu, ne, nedělá se to, Evičko, dostaneš na prdel. No a vlastně v současnosti, když jako můžeš všechno, tak najednou ty možnosti téměř jakýkoliv, který si vzpomeneš, co se týká ekonomiky, tak nevedou k tomu, že jsi koncentrovaný na to téma, který je zásadní, ale jsi někdy okouzlený teda tou formou a těma možnostma. Když to ty lidi tenkrát, jako ta Adriana, nebyla okouzlená ničím, ta zkrátka jenom potřebovala ty věci ze sebe vyndat a používala k tomu teda ten nejbanálnější materiál, jako je papír a většinou papír, který je někdo daroval, takže ty nejzásadnější věci vznikly třeba na rentgenovém papíru, na těch jaksi různě provrstvených, propichovaných rolích toho papíru, když dělala třeba nějakou akci v Hostinem, nebo Alena Kučerová, když neměla peníze teda na dobrý plech, tak s nějaký konzervárny získávala teda tvrdý, hnusný zinkový plech a tím se objevily teda její ty perforace, nikoliv teda škrábáním, nebo jako jenom v části toho, jako nějaký suchý jehly, ale to nejzásadnější vzniklo jako proděravněním toho plechu, což byla práce teda velmi náročná, ale tím se stala jako totálně ojedinělou a jako její grafiky jsou teda ve všech světových galeriích, které se zabývají teda zásadním způsobem teda grafiku a ty sbírky teda jsou obohacený teda o práci Aleny Kučervy. Takže bylo to strašně zajímavé, protože ta doba tou svojí
ústupnou neústupností, tím hlídáním a tím jako neprezentováním nebo možností neprezentovat se vlastně vytvářela v těch lidech jako strašně silný jádro, který v současné době teda jako obdivujeme a ty lidi nebo jejich dílo přetrvává a my si říkáme, jak to bylo úžasné. Takže to, co znamenalo, vlastně si to je marná práce, tak je to možná vlastně obráceně. No, co mě na tom zajímá, tyhle ty, jako tvoje, řekněme tomu, role nebo tvoje působení v rámci těch nemožností, jo, kdy si lidi říkali, a nedá se nic dělat, a kdy já, jak se na to dívám a ty, jak se na to díváš, bylo důležité nějak ukázat, že se něco přece jenom dělat dá, jo, nebo aspoň si být vědomý, že se něco přece jenom dělat dá. Ať to je umělec, který pracuje jenom s tím, co je po ruce, protože se lepší plech nedá sehnat a tak dál, nebo ať to je setkání mezi lidmi v soukromí, protože se jako na veřejnosti setkat nemůžou a tak dál. To jsou, teď taky nemůžeme chodit do hospody. To je jeden aspekt toho, ale mně napadá, že tvoje působení v tom bylo něco jako ten zaznamenávat, ten, kdo zaznamenává, dokumentuje, a co se přece jenom děje pro nějakou budoucnost, kterou tehdy si nemohl ještě jako přesně představit, kdy už zase bude možný takzvaně něco dělat. Je postoj k tomu, že si vlastně vytvořil prostě historický archív. A speciálně vzhledem k tomu, že tvoje fotografování, tvoje filmování a tak dále je dost jako instinktivní, není jako nezbytně systematický, já bych tě nenazval listou, ale nicméně, že jo, ty si dokumentoval to, co se dělat dalo i tehdy, kdy si všichni mysleli, že se nic dělat nedá, s tím, že jednou to prostě dovolí v nějaký jiný době prostě světu ohlídnout se nazpátek. No, já jsem vlastně to, co mě nejvíc zajímalo, tak mě zajímalo to osobní setkání s těma tvůrcema nebo s těma osobnostma. To, že jsem začal fotit, to, že jsem je fotil, tak to vzniklo až nějak později. A nebylo to vůbec, ten koncept takhle nebyl, vlastně takhle jsem to ani nechtěl. To vzniklo tak jako přidružená výroba k tomu. No a pak, když jsem zjistil, že to focení je docela dobrý a že jsem schopný s těma lidma se bavit tak, že oni se najednou uvolnějí a že jsou otevření, tak už jsem to dělal jako programově a začal jsem teda to fotit. A dostal jsem se někdy teda do situací nebo do vernisáží, který jsem jako obecně jako vlastně fotit nechtěl. Chtěl jsem fotit teda ty jednotlivý lidi, ale najednou vznikly momenty, které byly důležitý právě pro ty vernisáže, jako byla Chmelnice, no, takový ty lehce zakázaný nebo následně zakázaný. A vznikl z toho dokument, který je i o té době, nejen o těch umělcích, ale i o té době. Jako tím dostal jsem se samozřejmě i řadě kamarádů, který bohužel potom třeba museli, byli nuceni vycestovat, jako Honza Šafránek, skvělý naivní malíř, nebo Ota Slavík, jako odjel do Vídně, jako opravdu jsem byl asi poslední, kdo. A mezi tím byly třeba u toho Honzy Šafránka takový jako tajný vernisáže, vystavovalo se v svazu zahrádkářů. To, myslím, že se to jmenuje v Jelský ulici, což byla úžasná vernisáž, která jako dopadla vždycky tím, nebo která byla zakončena vždycky tím, že se ty lidi potom šli ožrat k medvídkům. A vzniknul z toho vždycky další průser, protože tam jako to bylo samozřejmě hlídané. Takže byly to věci, které jsme si možná neuvědomovali, že jsou někdy tak jako lehce na ostří. A až teprve později jsme zjistili, že teda na ostří byly. Jako já jsem zase, musím říct, že jsem jako až tak úplně politický aktivista nebyl, jo, protože já jsem se bál, aby mě nevyřezali ze školy, protože tím, že jsem předtím jako manuálně pracoval, ta práce opravdu nebyla jednoduchá a byla velice tvrdá, tak jsem jako zase tak rasantní nebyl. Ale jako já myslím, že i tohle to stačilo k
k tomu, abych jako si zachoval jako dobrý štít, nebo ten čistý štít, a přitom jako mě ty lidi věřovali nemusel jsem si připadat, že jsem jako vůči něčemu teda zpronevěřil teda jejich důvěru. Posuňme se jako do nedávnější dob, nebo do přítomnosti. Jedna věc, která mě jako zajímá, je, že ty mluvíš o tom, že tě zajímaly ty osobnosti, tebe zajímaly ty lidi. Dokonce ten, co to je, podtitulek, nebo ten špíl, kterým Česká televize doprovodila tvoji sérii filmu Orbis Artis, mluví o setkání s umělci. Mně se zdá, že prostě na jedné straně možná já bych tě mohl popsat jako portrétistu. Jo? Ty jako děláš portréty. Ten portrét není jako jednotlivá fotografie nebo něco takového. Ten portrét je prostě cyklus obrázků, často jako za mnoho let, nebo obrázky a film a tak dále. A zároveň ty se zajímáš o tu osobu v určitý situaci. A to je ta pracovní situace. Ty fotografuješ lidi, filmuješ v jejich ateliérech a tak dále, na vernisážích a v místech, kde to umění buď to vzniká, nebo kde je jako předváděno, kde je vystavováno. A mě zajímá, co ty si myslíš o tom vztahu mezi, nebo o tom, co říká, jako o osobnosti to pracovní prostředí, to prostředí, které dělá z tý... Je v tom ateliéru sám. A pokud tě někdo pustí do ateliéru a dokonce ochotnej před tebou něco dělat, ne jako něco dělat, to je jako samozřejmě velký rozdíl, tak najednou máš pocit, že... Nebo najednou si i máš právo myslet, že teda ta důvěra mezi váma je poměrně dost značná a toho jsem si vždycky vážil, protože samozřejmě udělat fotku toho umělce neznamená mu udělat, vyfotit palici a myslet si, že vlastně ho vidíš. Já jsem vlastně nikdy netoužil potom udělat ten objektivní portrét. Jako, vždycky jsem se snažil, aby ten člověk tam vypadal tak, jak já si myslím, že je jeho vnitřní i vnější stav v nějakém vztahu teda dohromady. Do jaké míry se mi to podařilo nebo nepodařilo, to já samozřejmě asi těžko budu odhadovat. Ne všechny fotky určitě se třeba těm fotografovaným lidem jako líbí, protože možná, že by někdy si chtěli připadat, že jsou hezčí, krásnější, štíhlejší. Ale ono tak není. Jako já právě jsem se pokoušel z nich vyloupnout, nebo ukrást jim, ne, to je myslím lepší slovo, ukrást jim ten okamžik, který mě připadá, že je pro ně charakteristický. Takže i třeba v knížce, kterou jsem vydal, a zatím jako jedinou a zatím poslední, doufám, že nebude poslední, tak u některých těch lidí, těch umělců vlastně nejsou ani v obliče. U některých je jenom noha, jako u Honzy Merty. U Koblasy je v podstatě jenom stín z holí. U pana profesora, tady místního Sobka, je hlava ze zadu, protože mi připadá, že to je hlava z jeho obrazu. Takže jako ne, vždycky jsem toužil potom jim doopravdy vidět do očí, ale vidět jejich součást toho intelektu, ale toho především uměleckého. To je zajímavé, mě napadá, jako, jak by člověk mohl mluvit o tom, o té relaci jako osobnost a osoba. Jo? A to slovo ukrást je docela dobrý. Ty, dalo by se říct, používáš tu osobnost a co já myslím tím výrazem, co mám na mysli tím výrazem osobnost, je něco, co si ta osoba vytvoří. To je ten image, to je ten, kdo jsem pro jako veřejnost.
ta osoba je něco intimního. To je to, co jsem jako pro svou rodinu, anebo jo, možná pro... To je to, co jsem bez té umělecké identity. Jo? Takže to, co ty jako vytváříš, nebo to, co ty jsi jako vytvořil, ten ohromný archiv, jako mluvili jsme o tom u tebe na večer, že ani nevíš, kolik desítek tisíc jako snímků možná máš, ale ten obrovský archiv, ta obrovská hromada toho je vlastně jako, není ani tak jako portrét lidí, přestože říkáš, že to jsou osobní vztahy, které tě jako zajímají, ale je to skutečně portrét nějakého, ty si nemůžeš pomoct, je to portrét nějaké formy, a umělecké identity, ne? Jako jak? Možná, jo, myslím, že kroužíme oba okolo a já vlastně nevím ani, co chci říct. Jako připadá mně, vyberu ten obrázek, tak mám pocit, že jsem vybral toho člověka tak, jak se mě on jeví. Víš, no, teď jsi, ano, to mě občas někdo udělá, ano, to je pravda, to mě občas někdo udělá, já se tvářím vždycky jak idiot. No, jasně, já neumím tvářit, vždycky se tvářím jak blb, ale no, to je možná asi ta moje přirozenost zase. Takže to, jakým způsobem, nebo to, co vyberu z toho množství těch obrázků, těch políček, toho negativu, tak vlastně asi, nebo tak není objektivní podoba toho člověka, ale tak, jak já si myslím, že na mě působí. A teď mě napadla jedna věc, napadla mě jeden takový citát Miroslava Tichého, fotografa kyjovského, který již nežije, tak to mě připadá, že je strašně zajímavá vůbec úvaha o tom, co on dělal, ale nebo že co vlastně možná by platilo i na mě, že on z těch množství ukradených fotek, ať to byly ženský, nebo to nemusel být ani ženský, jiný věci, tak on se vyjádřil, že on udělá to, co je podobný světu. A to mě připadá strašně pěkný, že světu, jak on vnímá to okolí sebe, takže udělá to, co je podobný světu. Tak já mám pocit, že on to řekl tak jednoduše a vlastně tak úplně blbě, že to je nejpřesnější, co já bych si o tom asi mohl taky myslet, mohl chtěl. Myslím, že tam to důležité slovo je to podobný. Jo? Ne, že to, co je svět, ale to, co je podobný světu. A co je podobný světu, je v podstatě to umělecký dílo. Že umělecký dílo není doslova svět. Jako člověk může říct, jak to, že ne, svět je všechno, včetně toho uměleckého díla, ale to umělecké dílo se vždycky snaží nějak jako si udržet určitou vzdálenost od té reality, aby mohlo jako na tu realitu poukázat, na ten svět, podobný uměleckému světu. To je zajímavé. A dalo by se teda říct, to je otázka, že ta tvoje práce, to tvoje dílo, ne třeba jednotlivé fotografie a filmy, ale celkově, je jako nejen teda podobný tomu, nejen zobrazuje tu podobnost tomu světu, ale je taky podobný těm uměleckým dílům. V tom slova smyslu, že nějakým způsobem jako to dílo jako doplňuje, jo, o tu osobnost a tak dále. No, to jsou asi jako v tom, teďko v tom mém archivu, který je opravdu veliký v současné době, ač jsem s tím jako nikdy moc nekalkuloval, tak by to se možná dalo rozdělit asi na takové dvě části, jakože jedna část je to, co já bych vybral, že to je teda ten člověk pro mě, ta jeho vizitka nějaká, a druhá část je dokumentování té jeho práce, nebo jak si milie toho součástí jeho osoby, jeho práce. Často jsem fotil vlastně úplně blbosti, jako jo, jenom podlahu, nebo tušky, nebo ořezaný, nebo nevořezaný, nebo špínu na zdi. Jo? Že jako i to, jakým způsobem, v jakém prostředí ten člověk se pohybuje, což je součástí jeho práce, protože není možný to oddělovat, to je teda to, když tě pustí do toho ateliéru, tak mám pocit, že
tam najednou je i ta, ten aspekt takový jako kunzhistorický, že někdy by se asi dali vystupovat, před, já to mám samozřejmě datovaný, protože jinak bych to nepoznal, nevím, jako nemohl už potom vyhledávat, protože ten, to datum, kdy já jsem to fotil, tak je jako určitý kód, kvůli, nebo díky kterému já jsem schopný potom teda třeba ty fotky vyhledat, protože samozřejmě musím mít v současné době jako velice dobře archivovaný a jako popsaný, tak bych tam nenašel vůbec nic. A takže tam je ten kunzhistorický pohled, jako zpětně, může být docela zajímavý, protože někdo mu říct, no jo, ale tohle v roce 84 on zrovna dělal, říkal, no tak se podíváme, no a on to opravdu třeba dělal, anebo zkrátka se přijde na to, že ne. Takže jsou tam vlastně dvě takové části toho dokumentování, který mě připadá, že vlastně čím dál tím víc začínají být jako zajímavý, no, že vlastně jsou zajímavý. No, půl hodina je za námi, tak my to tady zapíchneme. Děkuju moc a vy, vážení nepřítomní diváci, se podívejte na Jaroslavovy filmy a celý ten cyklus se jmenuje Orbis Artis Jaroslava Brabce, snadno to vygooglujete. A je tam moc zajímavých věcí. Na viděnou příští pátek. Děkuji.